Martinuš, Sáros a Petruš. Dámy, můžeme prosím pokračovat ve výslechu? Co se tady děje? Jo, co se tady děje? Pane řediteli, tohle jsou paní detektivky. Přijeli kvůli tomu... Ticho! V tomhle hotelu se včera nestalo nic nevšedního. Opište nám, co jste dělali včera večer. No, pokoušeli jsme se usnout. Opravdu jsme se pokoušeli, ale poslední dobou je to... Je to jako horská dráha. K poblití. Přišíme teď dělat důležitější problémy. Já žádám výměnu pokoje. Rekapitulace. Co zatím víme? No, stál se tu zločin. Už jste to vyřešila? Kdo to udělal? Jo, paní detektivko, kdo to byl? Já zázím na zahradníka. A já na kuchaře. A já se pobojuju.